Bezplatné analýzy materiálu ochranných pomůcek teď poskytuje Brněnský ústav přístrojové techniky Akademie věd. Nabídka míří k výrobcům či nemocnicím. Vysoké učení technické zase přišlo s novým prototypem kompresního rámečku. Ten má zvýšit těsnost roušek. Mamut, speciální mikroskop s pomalými elektrony, umožňuje pozorovat vzorky s rozlišením pod 1 nanometr. Koronavir má přitom 80 až 100 nanometrů. Momentálně jsme tady dělali analýzu roušek pro jednu nemocnici, která si zakoupila respirátory a roušky pro svůj personál v Asii, ale ukazuje se, že až tak přílišně nefungují a chceme změřit, kde je ten problém a nakolik jsou ty roušky kvalitní. Analýzu prostřednictvím této metody a tohoto speciálního mikroskopu teď nabízí Ústav přístrojové techniky bezplatně nejrůznějším lidem a institucím. Má pomoct k vývoji nových roušek, respirátorů a dalších ochranných pomůcek nebo k lepší údržbě těch stávajících. Když se používá vysoká energie, tak se dá říct, že to je jakoby s kulometem na vrabce. Jsme schopni získat mnohem víc informací o tom vzorku. Jedna analýza může zabrat hodinu, ale i dva dny, zvlášť u nových materiálů.